To není zatáčka žádná. On jeden veze nás čtyři. Kolikrát jedeš tam a zpátky? Kolko za den? Ty, kolko za den tam a zpátky? Dvě? Co ty se toho koně, jestli mu to přijde málo. To je příjemný, ale možná je trošku nervózní. Mě to nějak vyspat, ne? Jak nám? No tak to nejezdí v Rumunsku na voze radši. Kdyby teď umřel, co jenom vrt CZ jako...